Pane Kiri, pane Lučino, nechal jste si u Brumbála knížku i s vaší ponožkou, která je uvnitř. Ponožku? Já ponožky nenosím. To byste ale měl. Přijde krutá zima, nemyslete si, že vás vaše dlouhé chlupy zahřejí. Dobivem tu knihu. Já, že mám dlouhé chlupy, se podívej na svoje. Podoby. Neotvírej tu knihu, nebo tady všichni zdechnem. Ne. Dobby? Ta vaše ponožka pěkně smrdí. Už jsem říkal, že ponožky nenosím. Tak jestli nevadí, tak já si ji vezmu. Aspoň budu víc smrdět. Ty jsi sundal ponožku! Nemíním tady chcípnout! Smrady! Ne tak zůr tam, mladej. Nasaď si jí.